Do Prahy na návštěvu Senátu parlamentu České republiky se tentokrát vypravila delegace zaměstnanců městského úřadu Chrastava. Nebyla to první delegace, která přijala pozvání starosty a senátora Michaela Canova. Byli zde například učitelé základní školy či studenti Libereckého gymnázia. Dříve, než nás Michael Canov přivítal, prohlédli jsme si Valštejnskou zahradu. Po prohlídce zahrady jsme již byli očekáváni v Kolovratském paláci, kde se nalézá většina kanceláří senátorů. Jsme v kanceláři, kterou získali po minulých volbách starostové, jsme tu čtyři. V Kolovratském paláci jsou také jednací salonky. Jedním z nich je zelený salonek, kde zasedává i ústavní právní výbor, jehož je náš starosta členem. Zde proběhla beseda, na níž jsme byli seznámeni s činností a prací senátu, jednotlivých senátorů či výborů. Po besedě nás průvodkyně odvedla do vedlejšího Valštejnského paláce a provedla jeho prostory. Když si na téhle ploše stávalo 26 domů, 3 zahrady, cihelna, brána a další věci, no a na začátku 17. století Albrecht tohleto všechno skoupil, zlikvidoval a vystavil tady svoje reprezentační sídlo. Mělo to trošku konkurovat i Pražskému hradu, proto je to taková mohutná stavba. V hlavním jednacím sále Senátu připravil Michael Canov inscenované zasedání, kde si účastníci zahráli na senátní schůzi. Dobrý den, vážené senátorky, vážení senátoři, vítám vás na dnešní plénu Senátu. Dnešní plenární zasedání má na starosti jediný bod, který přednese pan premiér. Prosím. Vážený pane předsedo, vážené paní senátorky, vážení paní senátoři, dovolte, abych vám předložil návrh senátního zákona o ochraně mužů proti týrání. Za týrání podle paragrafu 4 se považuje nutit muže k výkonu, které neodpovídají jeho fyzickému stavu a biologickým schopnostem a prokazatelně překračují jeho síly, to je za A. A za B podrobit muže výcviku nebo veřejnému vystoupení, vizite, anebo obdobnému účelu, je-li toto pro muže spojeno se silnou nevolí, duševním utrpením, zraněním jeho důstojnosti nebo jiným poškozením, jakož vychovávat, cvičit nebo účelově používat muže v společensky nevhodném chování vůči jiným ženám nebo jiným mužům. Návštěvu zakončilo pozvání na oběd do senátorské jídelny a pohoštění v klubu. Celá akce byla přínosným poznáním práce senátu a senátorů, o jejich činnosti mnohdy není příliš známo. Na památku Michael Canov obdržel dárek, který jistě bude zdobit jeho kancelář. To je vidělnou součástí. To je vidělnou součástí. Když to udělí, Martine, to? Tak. Co? Schovat! To by myslel.